Ahoj děti, nacházíme se na straně 23, nadepsané B12 a jdeme na třetí úlohu. Vidím, že je to slovní úloha. Slovní úlohy už jste řešili dokonce i samostatně. Zkuste to i tentokrát. Samostatně vyřešte slovní úlohu, přerušte video, no a až to budete mít hotové, tak se vraťte a porovnáme řešení. Tak držím vám palce, ať se vám daří. Výborně, tak a teďka společně. Co jste udělali jako první? Ano, správně, přečetli jste zadání. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Tak, měli jste nejdříve tady v zadání dál číst, přečti, co? Zadání slovní úlohy. Takže čteme. Adélka a Radim se učí plavat o kolik metrů více uplave Adélka než radím, Vidím tady otázku i hned ji potrhávám, protože se k ní určitě budu vracet. No ale tahle ta slovní úloha je divná tím, že tady není žádné číslo. Jo, ono tady také napsáno prohlédni si grafické znázornění, což je tohleto. Takže z něho bych měl asi vyčíst, kolik uplavala Adélka a kolik radím. Samozřejmě, že metrů. No, takže tady máme Adélku, zelená čára a ta dosahuje až sem. A kolik pak to je? Tak půjdu tady na tu číselnou osu. Tady je vyznačená desítka a tohle je i hned, číslo i hned za desítkou. jak to bude jedenáct a tady je napsáno metrů, takže 11 metrů uplavala Adélka. Tak, jak radím? Tady je modrá čára, takže plave, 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 až nakonec modré čáry a to je kolik? No to musím asi po 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže ten uplaval 7 metrů. Tak, teď jsem zjistil, Kolik kdo uplaval, ale jo, co to mám počítat? Takže znova do, do otázky, že jo. Okolik metrů více uplave adélka než radím? Jo, to je tady vidět, že adélka uplavala víc, ale kolik? jo. A to je vlastně tady ta vzdálenost mezi sedmičkou a jedenáctkou, No, tak jak ji získám? No, jednoduše. Od těch jedenácti uberu 7 a dostanu tady tenhle ten rozdíl a to je ten vít o více. Tak, počítáme 11 a počítám metry a je tam psát budu. 11 metrů, ono se mi to tam vejde, minus 7 metrů a vy už máte napsáno, že se to rovná kolik? Jasný, 4 metry. Tak a znova do otázky, o kolik metrů více uplave Adélka než radím. nápověda. Adélka uplave o 4 metry více. Jdeme psát odpověď, na začátku velký písmeno, protože je to věta a taky Adélka je jméno. Takže Adélka, hezky od druhé pomocné linky, to A. A, D, K. tak a abych tam neměl napsáno a délka a délka U Uplavé. V Uplavé. a pozor teďka o vypočítali jsme čtyři metry čtyři metry více, ano. Je tam něké i dlouhé, více. Na konci věty tečku přečtu po sobě více, více. Tak a ještě zkontrolujeme s řešením to jsme zjistili dobře, 11.7, tady ty metry nemají, nemají je nikde, v tom příkladu tak to mají taky dobře, ale v odpovědi vždycky jednotky, pokud s nima pracujeme, musí být. A délka uplave o 4 metry více, mám to stejně. No a co vy? Já si myslím, že to máte taky tak.